Ahoj lidi, zdraví vás opět Frosty, dnes již u 4. tutoriálu ze hry Minecraft. Tady jsem chtěl udělat tesko, ještě to je nedokončený, ale budu na tom pracovat. Dneska si ukážeme automatický krb. Zapnu, hoří, vypnu, a je to. Tak, pokud víte, tak netherrack, říkám to správně, tedy v podstatě je to v pekle, je to tvořencový peklo, hoří. Když ho zapálíte, tak hoří, furt nepřestane hořet. Ale rozdíl od toho tráva, to za chvíli přestane. Tak a co budeme potřebovat? Tak právě vyházím ty zbytečnosti. Co budeme potřebovat? Redstone, sticky piston, tlačítko nebo páčku, jak chcete, ten netherrack, iron bars, mříže, nebo jde to i se sklem, jakoby s těma plejtama. Pak dispenser, do nich si dáme ty fire charge, redstone repeater, když to chcete nejdelší, a to je všechno, flint steel nepotřebujeme. Tak, si to vemu, tak jako první dispensery, netherrack, stone. Jo, a nějaký bloky jsem zapomněl, co si dáme dnes. No, jako volnou, třeba bílou. Tak, jako první si dáme ty 3, no kolik chcete, jde to je hrozně dlouhý. Tak, na to dáme redstone. Takhle musí to jít nahoře, aby to šlo přímo. Jo, už vidíte, tak ta tráva už přestala hořet a ten hoří furt. Tak. Už jsem to viděl, jsem tam torči. Tak. Musíte dát ze zhora. A teď si redstone signál někam. To je vedu rovnou takhle, někam sem. Sem si můžeme dát tak, ten buton. Jo, před to si dáme ty iron bars. Tak. A teď pokud si přinesem ty fire charge, což vám, jestli chcete, já vám ukážu, jak se craftí. Tak. A sem. Když to zmáčkněte, tak, jsem toto. Ale teď je ten problém, jak toto. No, ještě jeden. Ať to máme stejný jako tamto. A teď je problém, jak to zhasnout. Tak. Pod to si dáme sticky pistony. Jsou důležitý sticky, aby vám to ten blok vrátil na zpátek. Tak. A sem si musíme dát ten redstone. Já ho zavedu drobet níž. A nebo to vlastně už můžu rovnou tady. Tak. Když to mám rovnou sem, mělo by to fungovat? Bude? Ano, funguje, výborně. Já jsem master. Nekecám, nejsem master. Tak jsem si dám stone slaby, no, jakýkoliv half bloky. Protože když tam dám celý blok, tak to vypadá hnusně. A potřebuji nějak zakrýt ten redstone. Tak. A teď si sem dáme ty iron barsy. Ty jsou tady proto, kdyby tu nebyly, straním, tak on to... Ne. On to letí až někam dopryč. Tak. A teď funguje. Tak si sem dáme ty kraviny, ty nesmysly tu ty. No. To se vypne. Zapneme. A vypneme. Jo. No a to by asi bylo pro dnešní díl vše. Nezapomeňte na lajky, na odběry. A prosím napište do komentářů, co byste chtěli vidět příště, protože mi už drobě dochází nápady. Tak to bude asi vše. Čau.